Tak aktuálně probíhá v Praze další z výměnných stáží, takzvaných UEFA Share, ve kterých si nás UEFA vybrali jako organizátory, což bereme i jako nějakou odměnu za dobrou práci v téhle oblasti vzdělávání trenérů v úrovni grassroots. Zúčastnilo se 7 zemí, Česká republika, k tomu Bulharsko, Finsko, Řecko, Rumunsko, Slovinsko a Wales. Je tady i 6 zástupců z UEFA, který většinu semináře vedou, nicméně jednotlivé asociace mají své prezentace a sdílejí svoje zkušenosti z této oblasti vzdělávání trenérů. Purpose of this UEFA Share workshop is grassroots coach education. So it's to support all the national associations to understand how to put in place their new UEFA-C diploma with a focus on the 4 pillars, the game, the coach, the player and the environment, and also think about the grassroots coaching pathway. By bringing all the national associations together, it's a chance for UEFA to share what they expect to be best practice and the key messages around grassroots delivery. And also a chance for national associations to share some of the excellent work that already goes on in grassroots, specifically around how they develop coach educators and the way in which they develop environments for young players to enjoy the game. Koncept sdílení informací napříč asociacema, tady třeba vzdělávačema, je skvělý. Vlastně jsme ho i kdysi iniciovali, že jsme chtěli jako vědět, jak je to jinde. A pak záleží na těch detailech. To zvláštní v tom, že se potkávají samozřejmě odlišné kultury s naprosto odlišnýma přístupama, takže už jen to zjištění, jak je to v Bulharsku a ve Finsku a porovnání s tím, jak je to u nás, je jako skvělý. Můžeme si i poklepat na rameno, myslím, když to srovnáme, jak je to kde, jak to kde funkční, jak vlastně jsme daleko v tom, ale určitě najdeme i věci, které jako můžeme vylepšit. A teď jde o to, jak to dovedeme dostat do našeho prostředí. Takže ta inspirace pro nás je dobrá v tom, že víme, co bychom mohli, a těžká v tom, jak to navlíknout na naše prostředí, aby to přijalo. This has been very good to be together all other countries and of course UEFA share and we what we other countries can share to us to go there to the others. It's very important. We all can take something to us from here when we share other countries to other countries. For us a great experience, many new things, many new approaches, how to make courses more interactive. How to make small groups and the collaboration between participants and coach educators, organization and connection with other people and shared experiences with other nations. So this is a great value for us to make some changes.